zaber a hned to udělej. Zadej! Hop! Tak to dělej do boku, Honzo. Vyslně. Zaber si tuňku. Hop! Zaber si tuňku, hop! Se ti to, Honzo! Záruč! Hop! Zatáč do něj, zatáč! Ze spoda, do hlavy! Nejde to zvedat, do hlavy dolů! Nejde to zvedat, Honzo! Do žilinky si odej! Honzo! A do hlavy!